Uplynulý rok 2008 zhodnotili zástupci sboru dobrovolných hasičů 13. okrsku na Valné hromadě. Jedná se o skupinu 8 sborů. Je to v tomto období, kdy nelítáme po soutěžích, doufujeme, že ani po zásazích ne, a v klidu posedíme a zase naplánujeme další činnost na letošní rok. 13. okrsek patří mezi průměrné okrsky v okrese. Samozřejmě každá organizace má své přednosti. Některé jsou více začleněné na zaměřené na jednotku, některé jsou na děti, některé jsou na požární sport, ale v důsledku bych řekl, že opravdu plní svoje povinnosti a okrsek patří k těm průměrným. Co bych vytkl, tak to je dost málo práce s dětma a na dnešním jednání je výzvu taky, aby více pracovali s těma dětma, víc těch jednotek. Za celý rok nám mírně ubývá členská základna, ale to je asi zcela přirozený jev. A je potěšitelné, že se nám stabilizuje mladší členská základna. Je to základ pro další činnost jednotek ve starším věku. Vše se konalo v restauraci u Kubinu na Ranči v Kozmicích, která je zde nově otevřena. Dnešním dnem máme premiéru, otevíráme restauraci u Kubinu v Kozmicích. Otevírám to vlastně pro hasičský sbor. Tím pádem je krásně tady u nás vítáme a doufáme, že i ostatním lidem se u nás bude líbit. Na této výroční schůzi se hodnotila celoroční práce. Minutou ticha se uctili i ti, kteří zde již nejsou mezi námi, ale neopomněli se ani plány do budoucna. Z Kozmic Markéta Jeníková.